Kámo! Tak ale ne! Tak tohle se mi vůbec nelíbí, to je nějaký skurvený fízl. Dobrá práce, za tohle dostanete ocenění policajta roku. Přesně, kámo, přesně. Pozor, video obsahuje násilí a hromadu sprostých slov, takže by se na něj neměl vůbec nikdo dívat. Čus, já jsem Pedro, vítám vás u dalšího hrdinového videa. Dneska to bude další pokračování z Mafie 2 z dodatku Joe a dobrodružství. Mega moc děkuju za ohlasy na tady tu celou sérii. Reálně jsem vůbec nečekal, že se vám to bude tolik líbit a jak doufám, tak se vám bude líbit i tady ten dnešní díl. No a proto to nebudu klasicky okecávat. A pojďme se pustit tady na další misi, která se jmenuje Staříkovi Trouble. Joe, díky bohu, že jsi tady. 3 z mých nejlepších zákazníků šli do velké akce, která se nepovedla. Právě jsem zjistil, že je hledají policajti. Mám strach, že je brzo dostanou. Pro mě je teď riskantní nechat se vidět na ulici. Mohl bys je varovat, Joe. Znám ty zákazníky dlouhý roky, jsou pro mě skoro jako rodina. Udělej mi laskovost, prosím. Varuj 3 Giuseppeho kamarády. OK, na to asi budeme potřebovat naše rychlé auto. Tady doufám, že to zvládnu. Jasně, chápu, kámo, tohle bude docela drsná mise na čas. Ty krása, dobře, tak jdeme na to, co bych pro Giuseppeho neudělal. Samozřejmě za nějaký prachy, že jo? Tak jo, pojď. Počkej tudy. Chápu. Ne, to nebylo dobrý, dobře, OK, to jsme docela zvládli ještě. Ale tamhle jsou policajti, což se mi upřímně nejlíbí. A tady ten Boris do mě najel, OK. Ty krása, tohle nebude dobrý. Pedro je řidičský skilly. Tohle nemůže nikdy skončit dobře, kámo. Tak co, půjdu po mně? Co, ne? Dobrý, pohoda. Nice. Ty mé hoši, už se do toho dostávám, tohle bude dobrý. Tohle bude dobrý. To zvládneme, pojď Pedro, tohle to zvládneš. Máš na to, jsi dobrý. Ne, kámo, ne. To se nestalo. Pojď zdrhne mu. Krásně. O, jest tady. Tak počkej, tady někde to bude už, podle mě. To mám jako vystoupit. Kámo, s každým musím promluvit. Kámo. Co? Varuju tě. Jo, to je všechno, OK. Já myslel, že mi třeba něco poví a ten borec nic, mlčí jako kouří dál. Aspoň zabučet si mohl, blbečku, tyhle. Přes rukáva. Oh, nice. Ty ve policie, dobrý, v pohodě, kámo, tohle byl hustý manévr. Ty vrně, dobře, Pedro, pojď. Pardon, omlouvám se, sorry. Tak druhý borec. Kámo, tohle je blbý, že musím vždycky... Kámo, mohl bys vystoupit? Tak, nazdar, čus, měj se. Sedej, Joe. Kámo. Jsem nic neudělal. Nic jsem neudělal. Nikdo nepronásleduje, kámo. Mě nedoženeš. Kledoucí auto. Ne. Nic takovýho. Nic takovýho, kamaráde. Tobě zdrhnu. Nice. Dobrý. Ty mě teď se zabiju, já se zabiju. Ne, dobrý. Žiju, pořád žiju. Ne. Ježišmarja. Jsem tady. Kde je tamhle borec? OK, nice, jakože stihli jsme to. Nevypadá to úplně jako suprácky, ale stihli jsme to. Tak do bezpečné zóny, pojď Joe, sedej. On nechápu, proč se musím dostat do bezpečné zóny, když jsem jenom varoval tady lidi, ale OK. Kde to je takhle daleko, kámo? O ne. Mám takový divný tušení, že za tohle esko nebude, hoši. Nechci malovat Joe na zeď, ty vole, ale za tohle jako rozhodně nebude esko. Ale jsem tady. Tady je bezpečná zóna. U staříka zpátky. Já jsem to jel úplně blbě, podle mě. No i když zase ne, jako objel jsem to celý do kolečka. Tak pojď. Rychlo brzda. Ečko! Budeme dělat, že se to nestalo. Buďme rádi, ty vole, že to Pedro splnil vůbec. Dobře, díky. Kolik dostanem? Děláš ze mě prdel, kámo. Sorry za ten výraz, ale jakože $60? Víte, kolik mě bude stát oprava tady toho auta, sakra? Ty kráso, kamaráde. Giuseppe, ty vole, jako seš kámoš, jo, ale... Ty vole, tohle jsem udělal trochu pod cenou, ty vole, to jsem projel víc benzínu. Podívejte se, jak vypadá moje auto. Takže tady na té misi jsem prodělal $183. Super, kámo, tak to se vyplatilo, bomba. Předat vzkaz anebo lekce slušného chování. Já, lekce slušného chování mi zní trošku líp, jdeme na to. Musím teda říct, že jsem si tohleto auto fakt oblíbil. Mi zní fakt dobře. Tamhle jsou policajti, takže já trošku zpomalím.
Tady ta mise byla trošku blíž, jo, ale to nevadí, pojedeme na tamtu, to se mi bude líbit víc. Jo! To je jak demoliční derby. Co je kráso, dvě ženský prostě v autě. Ale dobře, trošku jsem jim tam vyjel, ale budeme dělat, že se to nestalo. Každopádně máme tady další misi, která se jmenuje Lekce slušného chování. Joe, máme tady malý problém, nějaký skvěnec si dovolil na oblíbenou šetku v bordelu. Viděl jsi ji tak strašně, že už nechce pracovat, takový prasár nebudu tolerovat, Joe. Chci, aby zatím jsem zašel a vysvětlil mu, jak to funguje a nezabij ho. Ten debil patří mezi jinak dobrý zákazníky. Jeď, kdo mu toho d***la. OK. Kámo, dobře, doufám, že to není hlavně přes půl města zase. Jakože, proč ty mi se nedávají trošku blíž tady těm lokacím, jako? Co? Možná bylo lepší, ne? Kurva. Já jsem trošku doufal, že tím projedu, tím sloupem. Trošku jsem doufal, že tím projedu, ale očividně se to nepovedlo. Ale... jsme tady. Projeď branou. Dobře, dobře. Počkejte, tady někde. Au, tímhle strojem určitě neprojedu. No, dobrá tedy, tak tady to někde bude. Proč si myslím, že to nebude tak jednoduchý? Dostaň se do domu. Třeba tudy. Jo, pozor, OK, může mít na to. Tohle vypadá jako prácička přímo pro mě. Oh, nice. Kámo, já jsem tady dostal z kraje. Fernando, počkej. Fernando, Luigi. Oh, dobrá, dobrá, dobrý kladivo. Tyve, dobře, Joe. Tohle by mělo být jednoduchý. Jestli na mě tady někdo nevytáhne bouchačku. Pojď. Ještě pojď. Uhohoho, dobrý frajer. Tykrát se mi líbilo, jak stál, tak pojď, Joe. Ještě. Tak pojď. I z židlí a o stěnu a vykloubil si rameno totálně. Ježíš, viděli jste to? To bylo hnusný. Pokud máš hlad, pleníš se nějaký jídlo. OK, to by se dalo. To by se dalo, hlad trošku mám. Jakože, hele, pojďme si říct, že není důležitý prostě mít z mise esko, jo, důležitý je dát si dobrý pivo, jo, důležitý je prostě si trošku udělat pohodičku při té misi, takže si tady dáme láhev vychlazenýho piva, výborně, vajíčka radši nechám, bejt, kámo, počkej, to byly jenom jeho obránce. Tady to je ten chlap, který ho potřebuji zbušit. Nazdar. Jo, další. Dobrý úvod, chlapče. Ty ve, Joey, ty jsi dobrej. Tohle vypadá na jednoduchou práci. Takovýhle staříka ještě zvládnu. U pozor. Joeyku, pojď. To je vončo. Ty ve, dobře. Dobrý, ty koráso, pozor, tady to je jak kung fu plný. Jak on uhejbá, ne, borec, tak pojď. A hned protiúder, kamaráde. Nazdar, nazdar, nazdar. Wow, tohle bylo hodně slušný. Tohle bylo hodně, hodně slušný. Dostaň se do bezpečné zóny, kámo, proč? Tak kde je bezpečná zóna? O, tady? Kámo, co? Co? Yes, dámy a pánové, máme tady esko. Krásná práce, OK. Tady ta mise byla hodně krátká, takže si myslím, že si dáme ještě jednu misičku. Nasedneme do auta a uděláme hned tu vedle a navíc za $2000. Tyve, tohle byla pěkná mise. Takhle se mi to líbí. Že bych se tady zkrátil. Je to dobrý nápad, nebo to je blbý nápad? Byl to dobrý nápad, relativně, OK. Tak, já ještě s dovolením tady nepojedu na misi, ale zařídím si trošku něco jiného. Mírně si opravím auto, protože vím, že tady nahoře je nějaký servis. A to se vždycky hodí, když mě znáte. Sorry, kámo. To bylo nechtěný, vítej, vítej v Empire Bay, jak řekl, čo? Kámo. Wow, dobře, OK. Oh. Kámo! Tak ale ne, ne. Rozumím. Tak ale ne, ne, tohle byla jejich chyba teďkon, jako sorry. Dámy a pánové, napište dolů do komentářů, jestli tohle sakra nebyla chyba policajtů. Že do mě nomé vrazili oni, já jsem se jim vyhnul. Tak tohle se mi vůbec nelíbí, to je nějaký skopovaný fízl. Dobrá práce, za tohle dostanete ocenění policajta roku. Přesně, kámo, přesně. To víš, že jo. Ty se dej do pucu, ty. Tak, tohle vůbec, kámo. Tohle se mi nelíbilo teda. Jsem zklamaný. Jsem totálně zklamaný, tak ukáž, zlepšíme si náladu. Předat zkaz, Joe, ten zase advokát je furt nějaký chamtivej. Dneska odmítl převzít výplatu za tenhle měsíc. Troufnu si říct, že je to málo. Ten debil si za naše zase...
prachy dneska koupil káru a ještě dělá problémy. Chci, abys našel káru toho b***nta a nechal mu potka potom vzkaz. Harry ti ho předá, ale pamatuj, že chci, aby byl strachy nemrtvej a chci, aby to bylo co nejdřív. Nechej v autě toho chamtího hajzla Eddieho překvápko. OK, kámo. Jakože jedna věc, která se mi na té mafii líbí, že si fakt nebrali servítky, kámo, protože tady ty texty, dialogy a já nevím co všechno, je tak strašně nekorektní a vulgární, že na jednu stranu samozřejmě chápu, že to jde proti tomu, co tady dělám jako na YouTube, jo? Že se snažím být relativně jako slušný a tak. Ale na druhou stranu mi to prostě k týhře sedí, jakože to si pojďme přiznat, že to prostě k tomu jako pasuje, prostě tyhle ty týpci, kdyby reálně žili, tak by se tak rozhodně bavili. Každopádně jdu vyřídit další misi. Zrovna policajti tady musí jet. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Potvrzuju. Ty ve, tak ale dělejte, hoši. No, jo, jo. Není čas. Už vás tady nechci vidět. Kámo, co tu ten týpek tady třeba, jak teď odejdu? Že mi tam bude překážet ten policajt, že jo? Uhni. Ty se vzpamatuj, chlape. Dělej, Joe. To je krása, takovej kousek. Dělej, pojď. To bude tady vevnitř, podle mě. Kámo, moje oblíbená zastávka. OK, to vypadá slušně. Dobrý den. Nazdar, díky za bombu. No, dobrý. V autě jsou výbuštiny, dávej si pozor. A vůbec nemusíte mít strach. Všechno bude v pohodě úplně. Nebojte. Wow. Dobrý. To byla jenom kapota. Ne. Wow, tohle bylo, ty kraso, tohle bylo hodně těsný. Ty dneska to je takový hodně voježdění, což se mi teda upřímně moc nelíbí. Kámo, tak krásně jsem to projel celou dobu a taková blbá chyba na konci, prosím, že budu aspoň u toho. Henryho, ne, já jsem až tady, kámo, ne! A kdo je tam? To jsem já, Joe. Vítej v Empire Bay. Dobrý, nevybouchlo to. Pro nás jde rychle jedoucí auto. Tak to vůbec, kámo. Rozumím. Ne, to stejný auto. Po mně nepůjdou. Moist. Kámo, tohle je na Esko. Tohle je mise na Esko, dámy a pánové. Jestli se teďko nestane něco fakt špatného, tak to bude Esko. Že rychlost mám fakt dobrou. Hoši, jak jsem tohle stihnul? Pojď, Joeyku. A tady nějaká, dobrý, nice. Do bezpečné zóny, co? Jasně, uteč od auta. 5-4, kámo, mohl bys prosím zrychlit? Prosím. Kámo, tohle se nestalo, prosím, že se tohle nestalo, to si děláš srandu. Ne, ježišmarja. Lidi, já to nezvládnu dneska prostě, já to prostě nedokážu. Kámo, tak nic, konec, já už končím, já tu misi nezvládnu, na tuhle misi nemám, když tak ji dokončíme příště, děkuju vám moc za zlínutí, doufám, že se dnešní video líbilo, pokud dodejte like, pokud ne, nemusíte dávat nic, mějte se fajn a já jdu pryč tady odsaď, protože tady tu misi normálně nedám, nezvládnu, kašlu na to, ahoj.